Hledá se Česká Miss 2017 a vy máte jedinečnou příležitost být u toho. Finálový gala večer proběhne 23. září v DRFG aréně v Brně. Nahlédněte do zákulisí soutěže a sledujte cestu budoucí královny krásy. Od 26. srpna každou sobotu v 19 hodin premiérový díl pořadu Hledá se Česká Miss 2017 na regionální televizi.